Bratře, sestry, v dnešním evangeliu se Ježíš obrací ke svým posluchačům z jednoho z těch možná nejvýraznějších obrazů Boha. On ho představuje jako pastýře. Možná, když se zaposloucháme do toho dnešního evangelia, tak je to někdy v rozporu s tím, jak možná normálně uvažujeme, že riskuje celek pro jednu malou část. My možná někdy právě přemýšlíme naopak. Ale ta odvaha pastýře, který opustil téměř celé stádo a vyhledal tu jednu ztracenou ovci, tak naopak zdůrazňuje ten osobní vztah, který má pastýř ke každé z nich. A proto nám to dnešní Boží slovo na jedné straně ukazuje ten starostlivý a něžný postoj Boha, který nechce, aby se někdo ztratil. Ale hledá nás, natahuje ruku tam, kde my jsme zabloudili. A na druhou stranu, možná v tomto evangeliu taky jsme vyzváni k tomu, abychom se uvědomili, čeho si v životě vážíme, čeho si ceníme, co si zaslouží, abychom s ním strávili čas, nebo s někým, abychom strávili čas, kdo je nám vzácný. Protože my někdy, až ztratíme tu onu věc, nebo ztratíme toho daného člověka, si až zpětně uvědomíme, jak nám to, anebo ten někdo chybí. Tak možná otázka pro dnešní rozjímání, třeba před spaním, koho nebo čeho si tak moc vážím, že bych to nechtěl ztratit a co dělám pro to, abych jeho nebo tu věc nestratil. Amen.